Martine, vysoké vítězství na Třebíči, jak byste viděl ten zápas? No, viděl jsem ho velice dobře, tak nám se povedl vlastně začátek utkání a bylo dobrý, že jsme vlastně během, já nevím, 3-4 minut vlastně dali 3 góly a ten zápas jsme rozhodli. Sice ze začátku té druhé třetiny to nebylo úplně ideální, to jsme trošku polevili a bylo to znát, protože Třebíč vlastně druhou třetinu vyhrála, ale myslím si, že celkově jsme ten zápas měli ve své režii. To znamená, po té druhé třetině nebáste se trošičku, že by Třebíč se mohla dotáhnout ještě na jeden gól? Tak ani ne, protože jsme si k tomu něco řekli o druhé přestávce a zase jsme do té třetí třetiny vstoupili poctivě jako do první třetiny a myslím si, že jsme zvýšili zase tempo a ten zápas jsme dneska suverénně vyhráli. Byl klíčovým momentem ten zlomový nebo zlomovým momentem ty dva góly rychle za sebou na 2-0? Tak je to možný, no, tak vždycky, když se dají takhle dva góly během, já nevím, 20-30 vteřin, tak to je super, že jo, ale tak bylo důležité potom, jak jsme přijeli na 3-0 a myslím si, že to už bylo po zápase. Vy jste se na obou těch prvních gólech podílel asistencí, jak jste viděl ty situace? Tak vlastně poprvé tam první lajna ušla víceméně střídat a Třebíčtí taky a já jsem dostal nějak k odraženému puku za modrou a viděl jsem, že Gáj asi tam hezky najel na prostředek, tak jsem mu to zkusil nahrát, no a tak on je v tomhletom šikovný, když se tam dostane do toho samostatného nájezdu, tam krásně proskočil. No a hned vlastně po buli a já nevím, po 15 vteřinách zase se to tak přehrálo hezky, že si tam zase skoro do stejné mezery najel Růža, tak to je, o něm to víme taky, že to je super zakončovatel, takže si myslím, že pěkný góly. Trošku jako přeskopírák, dá se říct. No trošku jo, tak je to docela takový neobvyklý, že vlastně během 20 vteřin takováhle díra, potom to Třebíč víceméně si myslím, že to se snažili daleko víc zatáhnout ten prostředek hřiště, že to nebylo už tak průchozí po tom prostředku, protože z začátku, jak jsme tam dvakrát ujeli, tak asi si k tomu taky řekli nějaký poznatek, ale myslím si, že dneska kluci výborně procházeli kolem mantinelů a byli jsme dost silní v útoku. Další vysoké vítězství nad týmem ze špičky tabulky. Čím si to vysvětlujete, že týmům z horních pater dáváte hodně gólů a jsou to výrazné výsledky? Tak nevím, jestli to je tím, že nám to víc asi si myslím, že vyhovuje, protože tyhle týmy přece jenom nepřijedou sem úplně nějaký zabezpečený hokej, když je pravda, že vlastně od začátku zápasu jsme hráli útočný nátlakový hokej, takže vlastně je to asi pro ně možná těžký, protože teď na domácím hřišti si myslím, že hrajeme velmi dobře. A takhle třeba teď, když jsme hráli v Benátkách, no jsou to jiný zápasy prostě, no tady doma výborná atmosféra, fanoušci nás pozbujou, hraje se nám teď tady dobře a uvidíme, musíme na to navázat i s těma papírovými slabšíma soupeřema, no. Velká anebo výborná pozvánka pro fanoušky na Kladno? No určitě, doufáme, že přijde ještě víc diváků a bude se hokej líbit, protože myslím si, že tak víceméně je to asi určitě nejlepší soupeř, že jo, a myslím si, že jsou to dost velký adepti tyhle dva týmy na letošní baráž, pevně v to věřím a tak myslím, že to bude stát za to, takže ať si fanoušci určitě najdou čas a přijdou.